Jsme na pražském sídlišti Lhotka. Vítr fujavec, který se přehnal přes naše území, tady schodil tento obří stavební jeřáb. Jeho části se rozlámaly a rozpadly se do celého okolí. Obří závaží, které takový jeřáb používá, rozdrtilo několik aut a udělalo obrovský kráter zde do parkoviště. Je tady policie, celý prostor je uzavřen a nikdo se nám nechce vyjádřit na kameru. Je to opravdu strašný. Naštěstí se nikomu nic nestalo. Škody na majetku budou obrovské, v řádech milionů korun hádám. Muž to viděl a říkal, že si myslel, že spadlo lešení, jako jo. A pak říkal, že to lešení asi nebylo, to byl prostě jeřáb. Jediná přežila, ale z druhé strany to vypadá, že je hrdina, že to spadlo vedle, ale je to narvaný vlastně po zrcátko do sloupku a je hnutá celá střecha. Mám tady fotku, teď jsem byl na policii, teď prej se to bude řešit jako obecní ohrožení. Nikdo nic nevěděl.